Máme velké štěstí. Dnes večer tady budou dva takoví lidé. Dva hned. A ten první, který přijde za vteřinu, stojí v čele strany, která vletěla do české politiky poměrně nedávno a poměrně razantním způsobem a poměrně neortodoxně se tam chová. Jak říká můj přítel Tomáš Němeček, jsou to taková batolata s plamenometem. Piráti, což je v zásadě volné společenství několika docela zajímavých mladých politiků, plus mnoha nadšených chaotů, plus několika konspiračních teoretiků, kteří ale všichni jezdí Uberem, takže jim málem uvěříte, že jsou fakt dost cool. Milí jsme saně, tak puste nás na ně. Dámy a pánové, řidič autobusu Ivan Bartoš. Vemte místo. Víte, kdy jsme se poprvé viděli? Já vám to připomenu. Bylo to ve 6:45 ráno v hotelu Flora v Olomouci na nějaké akci v roce 2013, ale to jste byli taková malá bezvýznamná scéna, tak jsme si ani nevěnovali moc pozornosti. A pak jsme se viděli podruhé. A to bylo před 2 lety, když jste poprvé se dostali přes hranici 5% v průzkumech, což je většinou jistota, že ta strana se do té sněmovny dostane. A přišel jste do Seznamu na rozhovor. A vy jste to dokonce říkal, že kdo to ve STEMu dá v letom průzkumu v tuhle dobu nad 5, takže už to má vlastně jako jistý, ale jistý to rozhodně nebylo. Nebylo, ale bylo to tak, jak jsem říkal. A já mám takový dojem, jak se na ten rozhovor pamatuju, že se úplně nepoved. No, pojďte se na to podívat. Předseda České pirátské strany Ivan Bartoš podporuje členství České republiky v NATO nebo ne? Já bych preferoval, kdyby se řešila obrana na úrovni Evropské unie, protože mě se některé intervence NATO v rámci celosvětové politiky prostě nezamlouvají a mám s nima zásadní potíže, to znamená, že jako pacifista. Pardon. To znamená, že kdyby náhodou došlo k referendu, které navrhuje už prezident Zeman, tak byste svým voličům doporučovali co? O setrvání v NATO a Evropské unii? Já bych je doporučoval se informovat a hlasovat podle toho, co oni považují za správné. A vy byste hlasoval pro vystoupení? Já nevím, já jsem nad tím nepřemýšlel. Já jsem si přečetl váš program, který je poměrně detailní, je na vašich stránkách. Zaujala mě věc, kdy tam píšete o tom, že se tady prolíná zákonodárná výkonná moc a že vláda není hodnocena podle toho, jak vládne a spravuje zemi, ale podle toho, jak navrhuje zákony a že si tak koalice uzurpuje nejen moc výkonnou, řízení ministerstev, nýbrž i moc zákonodárnou tvorbu zákonů. Vláda navrhuje zákony, jak jinak by vládnoucí většina chtěla uskutečňovat svůj program než tím, že bude navrhovat zákony, kromě toho, že zákon může navrhnout každý poslanec. Já úplně nerozumím v tuhle tu chvíli té vaší otázky. Jak no, já tomu nerozumím tomu programu. Okay. Jo, možná tohle bude práce pro toho Jakuba Horáka. To reálné oddělení těch mocí tady prostě není. Když se podíváte na kauzy, které historicky byly a převážně mířily do politické sféry, tak já jako se ze svého, řekněme, laického pohledu, ale i politického pohledu, prostě ty politické tlaky třeba na moc soudní, jako jsou vidět, některé kauzy byly odsouzeny, OKD se vleče prostě x let, jo, tady vzniká... Nechápu, co to na společného s tím prolínáním zákonodárné a výkonné moci. Já teď taky nerozumím. To byla dobrá škola, no. Že jo? A už jste si to ujasnil? To byla taková docela i zajímavá vlastně věc, jo, protože já jsem teďkom třeba byl o víkendu na té mnichovské konferenci a když my jsme se bavili o té společné evropské obraně a o projektu PESCO, tak jako všichni říkali, tak si ťukali na hlavu. A teď, když se tam bavil Lavrov a paní Merklová a americký státníci, tak normálně řeší společnou evropskou obranu a podobně. Jak byste hlasoval? Tak referendum na to není, hlasoval bych pro setrvání. Ale vy jste se mě ptal, i potom jsme se spolu bavili, protože já tak s novinářema se bavím i mimo jiné. Já se bavím taky s politikama, no. A tam ta věc byla ale položená, takže to nikdo to téma nenastavoval v té době. Jediný, kdo o tom hovořil, ano. A prezident Zeman. Ano, prezident Zeman, ale jediný, kdo reálně chtěl vystupovat, na to byli komunisté a jediný, kdo chce utíkat z Evropské unie, nebo tenkrát teda chtěl, bylo SPD a přitom to bylo téma, na kterém byla jako postavená otázka těch voleb a to téma nebylo na stole a ani teď není na stole. Ostatně i v návrzích referenda, na kterých teda do sněmovny dotáhl nakonec pan Andrej Babiš spolu teda ještě s komunisty a s SPD, protože ty chtěli, aby se to probíralo, ačkoliv to teda my jsme nějak v prioritách neměli, tak to, že se referendem nebude ani vládnout v České republice.
republice, což byla taková vize jedné strany, že by vláda... Šílená vize, to je, no. Že by vlastně vláda mohla vyhlašovat referenda, tak to by už tu sněmovnu nepotřebovala vůbec, ne, že by teď nějak potřebovala, když se něco rozhodne. No a to, a samozřejmě tyhle ty hlasování ve všech těch konsenzuálních návrzích jako byly vyloučený a priori, takže asi v pohodě, ne? Jak se vám líbí ve sněmovně? Potom je oce a čtvrt. Jako zabydleli jste se, že jo? No, to já nevím. Ten barák není dvakrát teda jako příjemný a tvůrčí, ona ta budova je taková splácaná. Ale tak já tam chodím s 22 lidma, s kterýma táhnu tu relativně novou stranu, která teda teď slaví 10 let výročí. Mikuláš Ferenčík, Jakub Michálek, kluci z Moravy, z no, Stravka. Když to říkáte, mimochodem tady... No, ne, vy jste se ptal, takže já tam chodím, tady sedí Karolina Sadílková, naše PR-ská, já tam chodím jako za lidma, s kterýma mě ty věci baví dělat, takže ačkoliv je to jako na palici někdy a dlouhý, 16 hodin, jen to fikne, tak prostě tam chodím mezi lidi, s kterýma mě to jako baví, takže a já si myslím, že cynický humor Mikuláše Ferenčíka tak rozáří každý den ten klub, když si zapomene ponožky na tiskovku, že... To je jako zajímavý politický program, no, ale... Je to práce a tak můžete chodit i do práce, která není nějak moc extra, když tam máte dobrý lidi, ne, třeba v tom týmu vašem, tak vás to baví, i když... Já mám extra práci skvělou. Já mám taky super práci skvělou. Mě zaujal ten autobus. Já jsem totiž tehdy si uvědomil, že jsem se vrátil o 21 let zpátky a že vy prostě sedíte v zemáku, jo, kterým projížděl pro ty mladší, tím projížděl Miloš Zeman krajinu v roce 96 a nebo 4 roky předtím Andrej Babiš. Jo. Co to je za zvyk jezdit v zemi autobusem a říkat lidem, že někoho zavřete? Fungovalo to. A já si myslím, že no, to... to je super. A já si myslím, hele, já jsem tu republiku já projezdím každý rok několikrát, nehledě na to, jestli nějaká kampaň, jo. A já jsem u toho autobusu jsme dělali hiphopový koncerty, tyjo, s největšíma písmejkrama, hiphoperama. Prostě. To jsem nedělal, to je pravda. No a ty lidi se tam jako fotili a smáli se, takže... Kde je teďka ten autobus? Či je ten autobus? Kde je? My jsme ho dostali jako darem a já si myslím, že ten majitel už ho nějak jsme ho vrátili a on ho jako přemaloval nebo si ho nechal jako artefakt. My jsme jezdili tou lodí solární, to bylo taky dobrý, ta zase ty lidi tolik nezajímala. A ten autobus prostě byl vidět, lidi se fakt bavili a když se setkávalo... Ale víte, že to, co jste jim slíbili na tom autobuse, jste nikdy nesplnili? Tak na tom autobuse já jsem teda čet i nějaký jako pak třeba analýzy lingvistů ohledně té naší kampaně a zatímco určitá část lidí řvala, jak je to bezbřehý populismus a iracionální, tak já nevím, ty analytici říkali Piráti nejracionálnější, nejvíc jako pozitivně laděná kampaň. Tak to jsem viděl, jak jste tam měl zatímco, lidi v tom vězení, no. To bylo opravdu pozitivní. Všichni byli oblečeni v civilu, byli karikováni, velmi hezky. Paní Naďová nám udělala super kampaň, ačkoliv ona tam byla ta loutkovodička. A já si myslím, že to puste nás na ně ukazujeme v té sněmovně tak, jak jsme to mysleli v té politické cestě, prostě tím, že se snažíme kontrolovat ty mocný a prostě plníme ten program. A jako já, když mě přijde mail, kde lidi děláte to dobře, tak ne, každý nám píše, že to děláme dobře. Mě taky ne. Ale, no vám taky asi ne. Ale tak píšou, jsme rádi, že jsme vás na ně pustili, tak evidentně prostě tam zatím byla ta práce spíš než ta samozřejmě i v jistý úrovni prvoplánová provokace, ale tak vy jste říkali, jsou to děcka s plamenometama, já jsem rád, že ve 40 letech jsem to děcko, tak doufám, že mi to vydrží. Mě fascinuje jedna věc, že vy v podstatě jste schopní řešit problémy, které se v té sněmovně řeší od roku 1993 a nikdo nikdy je nevyřešil. Jo? To jsou platy politiků, teď ty omluvenky politiků, kdy to vlastně měníte na takovou školní družinu, jako že kdo nepřinese omluvenku, tak bude mít sníženou známku schování, v vašem případě plat. A teď ten poslední věc, která se skutečně řeší, ta poslední věc od roku 1993, a to je legalizace prostituce. Mě v té prostituce zaujala jenom jedna věc, a to je to spočítání, že by se z toho vybrala miliarda, z čehož by se nasytilo 100 000 dětí obědy zadarmo. Což je skvělý. Mám tomu rozumět tak, že čím víc prostitutek, tím více nasycených dětí. A čím víc Wi-Fi. No. Je to takový trochu clickbaitový, ono se to blbě přepočítává na rozměry fotbalových hřišť, jo, což je taková jako jiná ta, tak jsme to samozřejmě mohli třeba na počtu tarifů, který platíte, ale on ne, se děti hodně... Jsou dobrý, děti ne, tak jsou dobrý. Samozřejmě, když se podíváte, v čem šel ten narrativ posledního Zachráníme svět jisté strany, která teda vládne, tak to bylo těm dětem ty obědy zaplatíme, nezaplatíme. A tak já jsem myslel, že lidi mají aspoň nějak jako teď momentálně v
paměti, kolik stojí ty obědy, tak nám to přišlo jako zajímavý to s tím porovnat, ale ta souvislost s tím byla pouze, jako kdyby jsme hovořili o těch fotbalových hřišť, ale na to by se to blbě přepočítávalo. No, tak uvidíme, co vám to vynese v budoucnu. Děkuji, Ivan Bartoš. Díky za pozvání. Ještě stůjte. To je pro vás, abyste se v té sněmovně necítil, abyste to všechny své kolegy prostě poznal včas. Můžete mi to teda ještě podepsat, aby... Dobře, no. To není v programu. Mě nepíše tuška, já už dlouho nepíšu. Potom se dohodneme. Co chceš? Naschledanou.